tam, kde jsme dnes začali. 7. března 2017. Praha, Stodůlky, Velká Ohrada. Nevidím na to nejmenší důvod. Teoreticky jsem uvažoval, že bych já taky odešel, ale kolegové z hnutí říkají ne, že to je špatně, takže my nejsme na tahu. Pan prezident, dneska, kdyby pan premiér nebyl zbabělej a včera mě vyzýval, abych byl chlap, tak dneska mohl být chlap a mohl mě odvolat, i když není na to nejmenší důvod. A pokud pan premiér má pocit, že má odejít, tak nech odejde, ale já nevidím důvod odcházet. Jeho argumenty a důvody na mé odvolání zásadně odmítám. Je to cílená kampaň. Já jsem o tom přesvědčen. Není nejmenší důvod, abych rezignoval. A nebudu rezignovat. Můžete mě i zabít, ale nebudu rezignovat. A neodejdu z politiky. Takovou radost vám neudělám. Já samozřejmě počítám s tím, že budu odvolán.